Pardon, ten pán je doktor Sarasen? Ovšem. A pochybujete-li o tom, za chvilku bude jakýkoliv omyl vyloučen. Co se stane? Počkejte. Řekněme nejdříve, co se děje. Nic. Pan doktor sedí v křesle svého londýnského hotelového pokoje. Všude plno novin. Jedny z nich právě otevírá. Děje se tedy velmi mnoho. Doktor Sarasen se totiž dočítá, že jeho přednáška na Mezinárodním lékařském kongresu v Londýně byla dobře přijata. A pozornost vyvolal i jeho vynález. Přístroj na počítání krvinek. Ale teď už se to musí stát. A co? Doktor Sarasen musí dostat tuto navštívenku, jinak bude stále číst noviny a děj našeho příběhu se nehne z místa. Tak, tak. Dovolíte? Už jí má. Mr. Sharp, advokát, 93 Southampton Row, London. No prosím, má navštívenku, ale nic se neděje. Jak to? Doktor Sarasen je překvapený. Opravdu, dokonce velmi překvapený. Musíme nechat vstoupit dotyčného pana Sharpa. Račte, pane? Mám čest s doktorem Sarasenem? Zajisté. Račte být Francouz? Zajisté. Bylíte v Downey? Zajisté, ale je to francouzské město. Jsem Angličan, pane. Váš otec se jmenoval Isidor Sarasen? Zajisté. Zemřel roku 1857 v Paříži. Pomáhá paměti zápisníkem. V 6. čtvrti v ulici Tayrain. Číslo 54? Zajisté. Tohoto slova užil doktor Sarasen ještě 42krát, než prošel spolu s doktorem Sharpem svým rodokmenem a zastavil se u jistého Jana Jakuba Langevola, předka ze strany matky pana doktora, který zemřel jakožto vdovec po bengálské královně. Její jméno mi vypadlo z paměti. Doktor Sharp teď právě to jméno vysloví. Beguma Gokulová. Psáno Go, K, 2 O. Zajisté? 43. A bylo to vyřčeno s otazníkem. Ale nevím, jaké znamenko dát za to 44., když se dozví, že... Vy jste dnes jediným dědicem titulu baroneta, který byl roku 1819 udělen bengalskou vládou Janu Jakubu Langevolovi. Francouzsky se to asi čte jinak. Naturalizovanému Angličanu, vdovci po královně Begumě Gokulové a poživateli jejího majetku. Zemřel v roce 1841. Zanechal po sobě jediného syna, který skončil jako slabomyslný, bez dětí, roku 1869. Sire Brajeku Johavaire Monturanate. Hledám vás už 5 let. Jste dědicem 5 milionů liber šterlingů, což je více než 500 000 000 franků. Vaše dědictví je uloženo v anglické královské bance. Zajisté? 3. Vykřičník. Je třeba odeslat dopis. Drahé dítě, získali jsme nečekaně velké, obrovské, nesmyslné bohatství. Chci, aby se to mění stalo v našich rukou mocnou vědeckou zbraní, nádherným nástrojem civilizace, řekni to matce. Jistě vše přijme s klidem a rozvahou. Tvá sestra je ještě příliš mladá, aby něco podobného mohlo zmást hlavu. Tisknu ruku Marcelovi, i na něho myslím ve svých plánech. Adresa? Pan Octave Sarasen, posluchač Ústřední průmyslové školy, ulice Sicilského krále 32, Paříž. Spěšně? Co nejspěšněji. Baronet! Baronet Sarasen. No uzná, že to zní mnohem líp než pan Sarasen. A když za tím titulem stojí 500 000 000. Kdyby si člověk ukládal každou minutu 1 franc, jak dlouho by? Počkej, to je 60 za hodinu, 24×60. Víc než 1000 let by musel takhle ukládat, než by dal ty peníze dohromady a mě už neruš. Teď se trápíš s rovnicí. Netrápím, baví mě to. Ale vždyť i s tebou otec počítá, píše to tady. A já počítám s X, Y a Z. Co pak ty nepotřebuješ? Potřebuju klid, Octave. Nechápu tě. No vážně tě nechápu. Myslím si, že by bylo rozumnější, kdyby se to bohatství zmenšilo na skromnější částku. Ale proč?
Tvůj otec je rozumný, ale já myslím na tebe. Tohle vážně. Co pak by nestačil důchod takových 25 000 pro tvou sestru a pro tebe? Co s takovou horou zlata? Tak podle tebe, já nejsem rozumný. Jsi. A proto teď odjedeš domů a řekneš i můj názor. Ano? Ano? Ano. A co se dělo u Sarasinů? Paní na okamžik strnula, pak se slzami v očích objala syna i dceru. Ale hned si řekla, že právo rozhodovat má její manžel a že Marcelovo doporučení je nutné vzít v úvahu. Jistě se jejich skromné poměry teď zlepší. Oktáv bude moci s klidem dostudovat. A taky o Janino věno se otec dobře postará. Prostě paní Sarasénová je úplně spokojená. A Jana? Marcel má pravdu. A já věřím všemu, co Marcel říká. A sklopila hlavu. Dívky v té době často a z nejrůznějších příčin klopily hlavu. V těch časech. Čas. No, co je s ním? Kvapí, letí, pádí, rychle do Londýna. Tuto chvíli nesmíme zmeškat, jestli nám uteče to, co se právě odehrává na Mezinárodním lékařském kongresu, pak ztratíme hlavní článek tohoto příběhu. Prosím našeho vysoce váženého francouzského kolegu doktora Sarasena, aby se ujal slova. Doktor Sarasen vstává ze své zadní lavice, kde až dosud seděl, a prodírá se zástupem aplaudujících gratulantů k tribuně, kde mu předsedající Lord Glendower vykazuje čestné místo. Aplaus burácí. Jste tedy majitelem úžasného jmění. Slyšel jsem, že stojíte za 20 milionů liber. Já si ale myslím, pane předsedo, že nestojím ani o haléř víc než včera. A to je dobrý vtip, doktore. Vždyť jste bohatší než Rothschild. Všechny noviny už o tom přinesly zprávu. Podívejte. Potlesk se konečně trochu stišil. A teď stojí náš finanční magnát na tribuně, rozpačitě žmoulá a svinuje do trubičky noviny, které mu jeho ctihodnost věnovala, a chystá se promluvit. Sál už stichl a čeká na vaše slova, doktore. Nejsou tu mezi těmi všemi vědci jen takoví jako Lord Glendower. Mnozí z nich jsou fanatici vědy, i oni mysleli při své práci na lidstvo. K těm promluvím. Promluví sám! Nikoliv! Jsem doktor Sarasen, kterého potkala šťastná náhoda. A pokládám se jen za správce peněz, které patří vědě, lidstvu, pokroku. Sálu se zmocnilo vzrušení. Celý kongres vstává, jako by byl elektrizován doktorovým prohlášením. Pánové! Následující doktorův projev byl nadšenými posluchači často přerušován potleskem a výkřiky souhlasu. Mezi příčinami nemocí, bídy a smrti, které nás všude obklopují, je jedna, kterou pokládám za nejdůležitější. Jsou to bídné hygienické podmínky, v nichž většina lidstva žije. Lidé se tísní ve městech, v domech bez vzduchu a bez světla. A tu je přímé semeniště nemocí. Klesá pracovní schopnost a společnost ztrácí mnoho pracovníků, kteří by mohli lidstvu prospět. Proč nespojit všechny síly naší fantazie a nepokusit se postavit město na přísných vědeckých zásadách? Proč nepoužít těch peněz k postavení města, které by sloužilo celému světu jako praktický vzor? Jak už bylo řečeno, téměř za každou větou potlesk. Pánové, to město může být postaveno v několika měsících. Pozveme tam všechny čestné lidi, které chudoba a nezaměstnanost vypudili z předměných měst. Ti všichni budou u nás moci využít své pracovitosti i své inteligence a přinesou nám mravní bohatství, tisíckrát vzácnější, než jsou zlaté a diamantové doly.
Nelze přesně reprodukovat nadšení, které doktorova zpráva vzbudila. Proč ne? Protože délka ovací 15 minut. O síle blížící se 120 decibelů. Dobrá spekulace, doktore. Počítáte s výtěžkem daní, co? To je jistý obchod. Bude-li dobře založen a podepřen známými jmény. Pravý ráj pro lékaře. Nastěhují se tam všichni nemocní a nedoživí. Počítejte s kouskem půdy pro mě. Platím hotově. Pane! To bylo vše, nač se v tomto okamžiku doktor Sarasen zmohl. Je tato zpráva pravdivá, pane Sharpe? Jistě. Anglické noviny přinášejí pouze pravdivé zprávy, pane... Pane... Profesor Schulze, četl jste snad moji navštívenku. Můj čas, pane profesore, je nesmírně drahý a nemohu jej věnovat diskusím o novinových zprávách... Ve zprávě a... vašich novin, kterou přetiskly i naše německé noviny, o kterých si myslím, že jsou důkladnější než ty vaše, se hovoří... O dědictví po Johanu Jakubu Langefolovi. To se prosím vyslovuje... A o doktoru Sarasinovi. Prosím, to se vyslovuje Sarasénovi. Jsem Němec, pane. Německy se to vyslovuje Sarasinovi. Jehož zastupujete, jakožto o jediném dědici? Není jiný dědic, pane. A co já? Vy? Jsem vnuk Langefolovi starší sestry. Tady jsou mé doklady. Falešné? Kdepak. Potvrzují, že profesor Schulze je skutečně profesor Schulze. Ano. Podle diplomů je to ve svém oboru vynikající vědec. Fyzik, chemik, matematik. Ano. Zabývá se i srovnávací naukou o lidských rasách. Dokazuje, že germánská rasa je předurčena k tomu, aby vládla všem ostatním. Ano. Tak co, pane? Vaše doklady o příbuzenství s panem Lange... Langef... No, prostě s tím pánem jsou nesporné. A jestliže, pane Sharpe, vyhlašuji nárok na ono dědictví, chci je především vyrvat z francouzských rukou. Ten blázen prý zakládá vzorné město. Ano. To město se bude jmenovat... Sarasino. Co? Nikoli, pane profesore. Francouzské město. Cože? Francouz. Tím hůř. Takhle vyhazovat peníze. A ještě k tomu dávat takovéhle jméno. O to energičtěji uplatním své nároky. Němec před Francouzem nikdy neustoupí. Maloplatné, doklad je doklad. Co se tedy stane? Začne tanec právníků, advokátů, notářů, paragrafů. Pěkně se to zamotá, aby se věc důkladně zamlžila a pak se předloží návrh. Naše poslední možnost je soud, pane doktore. Soud? A to by trvalo dlouho, než... Správně, pane doktore. Pochopil jste mě dokonale. Anglická justice je skvělá justice. Snad ale trochu pomalá. Skutečně hodně pomala. Ale můj plán se nesmí odkládat. Velmi správně. Pak bych snad mohl nabídnout toto řešení. Vyhráno. Ať si on zakládá to své... Nechci ani říkat, jaké město. Já založím jiné, silné město, které ono absurdní a nepřirozené mraveniště zničí. Tuhle větu by měl doktor Sarasen znát. Stalo se. Milý Marceli, profesor Schulze získal polovinu dědictví. Naše francouzské město prý smete z povrchu země. Schulzovo ocelové město nám chystá zkázu. Budeme potřebovat silné a energické muže a průbojné vědce nejen pro budování, ale i pro obranu. Ano, doktore, jeho výrok se už dostal i sem, do Francie. Nemohu vám pomáhat při založení francouzského města.
ale v příhodné době se mnou rozhodně počítejte. Neztratím pana Šulce z dohledu ani na jediný den. Jako Alsasan mám právo se o to zajímat. Kdybyste snad o mě několik měsíců nebo i let neslyšel, nemějte starost. Všude budu veden jedinou myšlenkou. Pracovat pro vás a tím sloužit Francii. Jako Alsasan mám právo? Na co se to Marcel odvolává? Otevřme dějiny Francie, nalistujme rok 1870 a zastavme se u 19. července. Válka? září 1870, drtivá porážka francouzských vojsk u Sedanu. Francouzský císař Napoleon III. Je zajat. Německá vojska postupují na Paříž. Císař Wilhelm I. a Bismarck diktují podmínky. Francie odstupuje Německu. Alsasko. Rok 1871. Jako Alsasan mám právo. Nepustím ho z dohledu. Je ocelové město. Stalstadt. Moje německé město. Největší zbrojovka světa. Nejdokonalejší šrapnely světa. Všechny nesou značku Schulze Stalstadt. Nikde to město nevidím. A je to mapa z roku 1876. Hledejme tady, v odlehlé části Severní Ameriky. Pouště, hory. Tady někde muselo být. Vzdálené 1000 kilometrů od nejbližší osady. 120 čtverečních kilometrů písečné, pusté, neplodné půdy. Ale v hlubinách ohromné bohatství železné rudy a uhlí. Stát! Máte průkaz? Ne, jsem tu nový. A doporučení? To mám. To ukažte. Mám. Aha. Sektor K, ulice 9, dílna 743. Ano. Touhle okružní ulicí, ano. Nikam neuhýbat a narazíte na další hlídku. Ano. Ta už vám řekne, co a jak. Tavič? Ano, pane, pracoval jsem v Brooklynu, tam jsem dostal doporučení k vám. Tavič první třídy. Tady ale začnete ve třetí třídě. Dolar za den. Dobrá, to je pořád víc než u nás v Brooklynu v první třídě. Tak doklady. Prosím. Johann Schwarz. Ano. Vy ale nejste Němec. Švýcar ze Schaffhausenu, tady je to v dokladech. Ano, vidím. No, už jsem myslel, že jste podle řeči Alsasan. Cože? Z Alsaska. A kde to je? V Německu. Ale buďte rád, že jste Švýcar. Já vám nerozumím. Vy jste Němec, Alsasko je v Německu. A já mám být rád, že jsem Švýcar. Kdybyste byl Alsasan, tak byste skončil hned u první brány. Jste číslo 57938. Teď začnete v malé slevárně proděla ráže 42. Jsem s vámi spokojen, Švarci, jen tak dál a postup vás nemine. Dne 10. listopadu Stalstadt.
ale dál tomu vůbec nerozumím. Marcelův deník? Slova, která nedávají žádný smysl ani v němčině, ani ve francouzštině. Šifra. Klíč zná jen on. Ripo, vání, se, u, dle, velké O nebo nula, živá? Při odlévání se užívá Krupova postupu. Dokonalá přesnost, zatím nic tajemného. Je jisté, že Šulcův postup pečlivě zbavuje hmotu všech cizích přimíšenin. Zatím prozkoumán jeden sektor. Ale sektorů je 24. A navíc ústřední správa, plánovací oddělení, modelárna. Tajná laboratoř. Co se tu může připravovat? Čeho se musíme obávat, abychom pochopili Šulcovu hrozbu? Ale tomuhle nerozumím. Tady. Velký stisk. Jan Arras. A je to psáno francouzsky. Co je to za nesmysl? Už to mám. Arras je město ve Francii. Jan to je nějaký Marcelův nepřítel, který pochází z Arrasu. Velký stisk, to je velká nepříjemnost. Skutečně? Naprosto jasné. Jak dlouho je už Marcel z domova? 5 let. A za 5 let se z chlapců stanou muži, z dívek ženy? To sem nepatří. Jde o nějaké vážné nebezpečí. Velký stisk, Jan, Arras... Znamená velký stesk po Janě Sarasenové. Johann Schwarz, zde. Jste jediný, kdo absolvoval speciální kurz s vyznamenáním. Máte se zítra dostavit ve vycházkovém obleku do ústředního bloku brána A, do kanceláře vrchního ředitele. Konečně. Konečně k tomu došlo. Ústřední blok. A nemusím tam vniknout tajně a riskovat rozsudek smrti před zvláštním soudem. Mohu klidně vstoupit do podzemní dráhy a projít veřejně tajemnou branou A. Zavažte mu oči. Prohledat. V pořádku. Propustku jsme vám dali do levé kapsy kabátu. Doprovoďte pana Schwarze! Vy jste tedy Schwarz. Johann Schwarz, pane vrchní řediteli. Dřív než vám sdělím důvod, proč jsem vás pozval, chci slyšet váš souhlas s těmito podmínkami. Za prvé, váš pohyb po sektorech, s nimiž budete seznámen, podléhá vyšším pokynům. Souhlasím. Za druhé, podřídíte se vojenské kázni a budete naprosto poslušen svých nadřízených. Vaše nedisciplinovanost by byla souzena podle vojenských řádů. Souhlasím. Zavážete se, že nikdy nikomu nevyzradíte to, co spatříte na místě svého zařazení. Souhlasím. Vaše korespondence podléhá cenzuře. Dopisovat si smíte pouze s rodinou. Souhlasím. Podepište. No. Máte sebou své věci? Ne, pane, nevěděl jsem, co ode mne budete chtít a nechal jsem si všechno ubytné. Dáme vám je přenést do vašeho nového bydliště, které vám přidělíme. Odtud už nesmíte odejít. Odveďte pana Schwarze, tady je jeho propustka. Oči mu už zavazovat nemusíte. Smím se zeptat, kam jsem přidělen? Nejsem oprávněn vám na tuto otázku odpovědět. Ostatně poznáte sám. Marcel odchází. V patách za ním doprovod. Před ním 2 ozbrojení vojáci. Může to být cesta na smrt? Může to být cesta k tajemství. Tudy. V Marcelovi se snad i srdce zastavilo. Býčí věž. Tudy? Ano. Za 5 minut vás přijme profesor Schulze.
jste kreslič? Ano, pane. Viděl jsem vaše rysy a vaše vysvědčení. Znám výsledek zkoušky, všechno mluví pro vás. A co balistika? Říká vám to slovo něco? Studoval jsem ji ve svém volném čase jen pro své potěšení. Pro své potěšení? No to je mi sympatické. Snad byste mohl nahradit toho pitomce Sona, který se dnes ráno zabil při otvírání krabice dynamitu. Byl by nás zvíře jedno vyhodil všechny do povětří. No, dejte se do práce, Švarci. Jsem hotov, pane profesore. Všechny výkresy, ukažte. No výborně. Mám z vás radost, chlapče. Za těch 5 měsíců, co jste u mě, jste se naučil víc, než by se jiný naučil za 5 let. Děkuji, pane profesore. A co je tohle za výkres? Plán lodi s plovoucím torpédem, který jste si vyžádal. Je to znamenitá zbraň. Dobytí světa ze souše mám vyřešeno. Ale tohle celou věc urychlí, spojit oba plány v jeden. Dobývat ze souše i z moře současně. Ale vyzkouším to nejdřív na pevnině. A teď začíná Marcel svou rozhodující a nebezpečnou hru. Musím se přiznat, profesore, že v to dobytí světa moc nevěřím. Tak? Vy nevěříte? Naše zbraně jsou silné, ale na dobytí světa potřebujeme něco úplně nového. A co? Nevím. Naši nepřátelé taky pracují a vymýšlejí. My jsme zdvojnásobili rozměry a dostřel našich děl. Oni jistě dělají totéž. My násobíme. A co když oni vynalézají? Já jen nenásobím. Já také vynalézám. Oh, to jsem nevěděl, profesore. O tom jsem nic neslyšel. Potom tedy... Promiňte. Pojďte se mnou, pane. Ukážu vám, co jsem vynalezl. A potom uvěříte, že dobýt svět není jenom sen. Pojďte. Stačil lehký stisk ozdobné růžice na knihovně a byl tu otvor, kterým vstoupili do chodby vedoucí k úpatí býčí věže. Tady je. To je neuvěřitelné. Vrchol býčí věže. Obrovská hala s mnoha střílnami a uprostřed... Největší dělo, jaké jsem si ani neuměl představit. Smím? Jen si ho dobře prohlédněte. Nabíjí se odzadu. Průměr ústí 0,5 metru. Pomohu vám. Ocelová lafeta, ocelové drážky a ozubená kola usnadňují pohyb tak, že dělo může ovládat dítě. Tam ta pružina na konci tlumí zpětný pohyb hlavně. Náboje se mění automaticky. Odbalovací systém je skutečně originální. Jen klidně jděte blíž. Teď už vám mohu říci vše. Pozor, Marceli, na tón, kterým to Šulce řekl. Skvělé. Ale i tohle dělo musí být po 3-4 ranách zničeno a vyřazeno. I když vystřelím jen jednu ránu, ta jediná rána postačí. Tou jednou ranou se zničí miliarda. Miliarda. A to je můj vynález, Švarci. Toto. Náboje? Ano. Jsou sice obrovské, ale jejich vzhled nic nenapovídá. Skutečně? Pak to tedy znamená, že jejich obsah? Konečně ano, jejich obsah. Jak vidíte, nemám už před vámi naprosto žádné tajemství. Ptejte se. Pozor, Marceli. No prosím, nechci před vámi nic skrývat. Co tvoří obsah náboje? Kapalný kysličník uhličitý. Tlak? 72 atmosféry.
Při dopadu se náboj explozí roztrhne a kysličník uhličitý přejde do plynného skupenství. To způsobí pokles okolní teploty na 100 stupňů pod nulou. Obrovské množství vzduchu se nasytí kysličníkem uhličitým. Je těžší než vzduch. Zůstane dlouho v dolních vzdušných vrstvách. Ještě několik hodin po explozi každý tvor, který vstoupí do zasažené oblasti, zahyne. V mé válce nebudou téměř žádní ranění, ale pouze mrtví. Moře kysličníku uhličitého zaplaví města. Co tomu říkáte? Čekám na vaše otázky. A máte to všechno už ověřeno? To se stane co nejdříve. 40 kilometrů od nás je francouzské město. Dnes je 5. září, tedy 13. září. Ve 23.45 zmizí francouzské město z povrchu Ameriky. Nečeká, že je stihne tenhle úder. A kdyby je i čekalo, nemůže se bránit. Úhel, pod kterým je hlavaň nastavena, všimněte si, povede náboj vzhůru. Překoná pohoří mezi námi a francouzským městem a pak dopadne. Nuže, to je všechno. A proč jste mi to všechno říkal? Myslel jste, že vám nalítnu, Švarci? Nevěříte, že Němci si podmaní svět, budiš, to je vaše věc. Provokoval jste mě řečmi, že jen násobím sílu u známých zbraní. Ano, několikanásobnou silou svých děl nedosáhnu svého cíle. To vím stejně jako vy. Tušil jste, že nad tím vším musí být ještě něco. Tajemství, které neznáte. Moje tajemství. Chtěl jste je stůj, co stůj poznat a dřív nebo později byste se mému tajemství dostal na stopu. Já jen ten proces urychlím. Nepoznal jste totiž, Johane Švarci, že jsem vám přestal věřit. Teď tedy mé tajemství znáte a už mi nejste k ničemu. Mohu vám ještě prozradit, že váš předchůdce Sone mé tajemství odkryl. Nešlo vůbec o výbuch dynamitu. Chápu. Jste příliš inteligentní, abyste to nepochopil. Kdy zemřu a jakou smrtí? Bez utrpení. Jednoho rána se prostě neprobudíte. To je vše. A když se Marcel otočil, stáli za ním dva obrovití strážci. Byli mlčenliví, bdělí, nebezpeční. Šest dní se Marcel k svému překvapení každé ráno probouzel. Co tím Šulce sledoval? Snad chtěl, aby se Marcel dožil jeho triumfu. Snad se měl naposledy probudit onoho 13. září a zemřít spolu s francouzským městem. Už je 12. září. Mám jen jeden den. Jeden den? Dnes musím stůj, co stůj, najít řešení. Snad při podvečerní procházce najdu nějakou možnost. Musím. Čas k vycházce, Švarci. Šel pomalu. Za ním oba jeho obrovití strážci. Nic jeho očím neuniklo. Ano. Z umělého jezírka v parku vytéká říčka. Ta musí být odvedena do podzemního kanálu a je vypouštěna do jezera za Štálštatem. Jiná možnost není. Ano,
zahlil odtokovou štolu. Ale kanál může být přehražen mříží. Pilník. V modelárně je pilníku dost. Ústupovou cestu už mám. Ale jak se k ní dostat? Jak odstranit ty dva chlapy? Nějak je uspat. Marcel se náhle pustil po postranní cestě. Jeho strážci za ním. To je ono. Sehnul se nad keřem, utrhl z něho několik lístků a pak, aby nic jeho strážcům neuniklo, je opatrně vložil do kapsy. Strážci nechápavě kroutili hlavou. Výborná věc do dýmky, pánové. Usušit, rozdrtit a smíchat s tabákem. Doporučuji. Ve svém pokoji rulíkové lístky usušil a smíchal s tabákem. V očích hromotluků viděl zvědavost. A teď čekal na vhodný okamžik. Strážci vyšli z místnosti a usadili se na chodbě. A teď rychle. Rychle připravit druhý balíček čistého tabáku tak, aby oba balíčky nebyly k rozeznání. Oba strčit do kapsy kabátu a naučit se hmatem je od sebe rozeznávat. A čekat na druhý den. Čas k ranní vycházce, Švarci. Ničím se neprozradit. Jít pomalu, beze spěchu. Jakoby náhodou zamířit do blízkosti modelárny. Vybrat si vhodnou lavičku, kam není odnikud vidět. To je ona. Klidně si sednout, nacpat si dýmku. Pozor. Ano. Vytáhnout balíček s čistým tabákem. Znovu jej zastrčit do kapsy, tak, aby se nezaměnil s druhým. Zapálit si. Oba hromotluci vytáhli také své dýmky. Lehce s úsměvem vsadit všechno na jednu kartu. Sáhnout do kapsy pro směs tabáku s rohlíkem, labužnicky dýmat a přirozeným nevnocujícím gestem nabídnout těm dvěma svoji směs. Obě dýmky se mohutně rozdýmaly. Pánové jsou spokojeni, dokonce se usmívají, přivírají oči. Zrak se jim zastírá. Účinek jedu se projevuje i v barvě jejich obličejů. Působí rychle. Teď! Dýmky jim vypadly z úst. Hlavy jim klesly na opěradlo lavičky. Modelárna. Jsou tu dřevěné modely všeho, co Šulcova továrna od svého založení vyráběla. Jsou tu i nástroje. Pilník. Ano, ten ocelový. To je druhá část Marcelova plánu. A rychle pryč. Pane profesore, schoří celá budova! $10,000 tomu, kdo zachrání model velkého děla! Ten jediný se musí zachránit. Je ve skleněné vitrině, uprostřed sálu. Já půjdu. Vy? Od rozsudku smrti vás to ale nezachrání. Nic tedy neriskuji a snad zachráním vzácný model. Tak rychle. Dýchací přístroj, honem! No, slyšeli jste? Dýchací přístroj pro pana Švarce. Rychle proniknout ohněm, deštěm žhavých štěpin a hořících trámů. A v okamžiku, kdy se propadne strop v ohňostroji jisker vynesených horkým vzduchem až k oblakům, vyrazit protějšími dveřmi do parku. Čtvrt hodiny vzduchu. Čtvrt hodiny života. V té době nechat se donést proudem do kanálu a pak narazit na mříže zapuštěnou do šepu a přehrazující celou chodbu. Nestratit ani vteřinu. Pilovat tam, kde mříž je zapuštěna do malty. Jen 5 minut vzduchu. 5 minut života. Pilník vyklouzl z unavené ruky. Opřít se. Vší silou zatřást mříží. Vší silou.
poslední molekulou vzduchu z dýchacího přístroje. První doušek vzduchu na svobodě. Francouzské město, 13. září, 19 hodin. Už jen 4 hodiny 45 minut života zbývá tomuto kvetoucímu městu. Rodiny usedají k večeři. Nic neruší jejich spokojenost a štěstí. Také rodina doktora Saracena se už sesedá kolem prostřeného stolu. Ano, jsou tu všichni. Pán a paní Saracenovi, Jana. I Octave. I on, co je na tom divného. Zalistujte v deníku novopečeného milionáře. Odchod Marcela. Octave ztratil kompas, který ho vedl. Konec studií, propadnutí u zkoušek. Koně, kočáry, krejčí, kluby. A už je Octave v čele pařížské zlaté mládeže. Herny, dostihy, peníze pomalu, ale jistě mizí. A tu to máme. Návrat ztraceného syna. A proto ho vidíme znovu u rodinného stolu. Poučeného? A zmoudřelého. Je čas večeře. Jano! Podívej se, snad pošta. Tuhle dobu. Nečekáš návštěvu, Octave? Návštěva by se sem takhle nedobývala. Ten někdo za dveřmi má naspěch. Kdo? Ano, já, pane doktore. Řeka ho vynesla na břeh. Za ním Štálštat. Ocelové město, které namířilo svá děla na město míru. A před ním pustina. Nic jsme nenašli, profesore. Všechno schodilo. Snad až to vychladne, tak jeho kosti najdeme. Je už zbytečné hledat. Statečný chlapec. Nebe mi dosvědčí, že jsem ho chtěl ušetřit utrpení. V každém případě jsem ušetřil 10 000 dolarů. Cesty. Pustina. Orientace podle slunce. Jenom tušení směru. Žádná cesta. První domky francouzského města. A první stisk zvonku u dveří doktora Saracena. Odsoudil vás k smrti? A vás taky. Ale jsme na jeho útok připravení. První úder. Přijde za hodinu. Vždyť hlídky nic neviděl. A celá armáda nemůže projít tak tajně, jako si prošel ty. Žádná armáda, žádný voják nepochoduje proti vašemu městu. Úder přijde bez výstrahy, vzduchem. Šulce vystřelí pekelný náboj. Město se postaví znova, musíme zachránit lidi. Ať opustí město, utečou do hro, protože to, co Šulce chystá, je strašné. Kdybychom znali střed výbuchu, abychom věděli, kam lidi evakuovat. Papír a tušku. Znám úhel nastavené hlavně děla. Octave, spočítej tuhle rovnici. Jistě. Doktore, vy tuhle. Já propočítám křivku. Dostřel přesně ve 23 hodin 45 minut. Vzdálenost 45 kilometrů. Počáteční rychlost. Octave, už to máš? Ještě ne. Tady je výsledek, Marceli. To snad. Počítal jsem špatně? Dělej, Octave. Potřebuji to ještě vidělit. Dej to sem. To snad. No to. Už nemusíš dělit nic. Je to jasné. Nerozumím ti. Šulcův náboj přilétne město, aniž se ho dotkne. Pak dopadne za městem. Výbuch takového náboje. Nic neohrozí. Budeme čekat na Šulcův výstřel na balkóně. Tak co nám předvedete, pane profesore Šulce? Teď. Ještě 3 vteřiny.
šťastnou cestu. Lidé francouzského města pokojně spali a snad jen některé přinutil podivný zvuk obrátit se na lůžku. Je nutné rychle doručit tento dopis. Adresa? Profesor Schulze, Ocelové město. Odesilatel? Marcel Bruckmann, dříve Johann Schwarz, Francouzské město. Pokládám za správné informovat vás o tom, že žijí. A že jsem viděl váš náboj ve 23 hodin 45 minut a 4 sekundy nad Francouzským městem. Mířil k hranicím atmosféry. Jeho pohyb spolu s přitažlivostí zemskou z něho učiní těleso, kterému je určeno věčně obíhat kolem země. To jste měl ovšem vědět. A měl jste taky vědět, že obrovská nálož zničí tělo v bíčí věži. Jsem přesvědčen, že se to stalo. Ne, Marcel, ne. Schulze si nepřizná porážku. Už teď čte tvůj dopis a myslí na pomstu. Zbývá mu pro ně ještě dost nábojů s kysličníkem uhličitým. Ano, už teď myslí na pomstu. A my se na ní musíme připravit. Proč nepočítáte taky se mnou? Co pak jsem k ničemu? Co to říkáte, Jano? Všichni jsme se stali vojáky jen proto, abychom zajistili klid a štěstí svých matek, žen, nevěst. Náš zápal přece pramení z vás. A vy? Ano. A já? Náš zápal pramení z prostého smyslu pro povinnost, že? Ano. Další zpráva, pánové. Obchodní banka v New Yorku ohlásila bankrot. Západní banka ztrácí 5 milionů. Ale vždyť Schulze stojí za 90 milionů. Nemovitosti, stroje, litina, ocel, zásoby. Jenomže Schulze zmizel. Cože? Schulze zmizel. Schulze zmizel? Ano, pánové, zmizel. Tenhle balíček, to jsou jeho nekryté šeky a směnky, které pan Schulze posílal na naši banku. Nejsme blázni, pánové. Nedali jsme mu už od 25. září ani cent. Jeho pokladna je prázdná, on zmizel. Ale co máme dělat? Zastřelit se, pánové. Jediná možnost. Poroučím se. Procházíme umírajícím městem. Jedna pec za druhou uhasíná. A teď zhasla i poslední. Dílny se prázdní, nádraží se zaplňuje lidmi a ranci, kufry. Zavazadly jen tak narychlo zbalenými. Vlaky je rozvážejí do všech stran světa. Černé, studené, opuštěné. Ocelové město. A co, když je to válečná lest? Ale to, co čteme v novinách, to vyvrací. Lest to není. A co tedy? Schulze zmizel. To znamená, že někde je. A dokud žije, nevzdá se. Existují i jeho náboje a jeho děla. Za brány Stahlštatu se nikdo nedostal. My tu jsme. Procházíme se po betonových ulicích, po kterých jezdily vozy naložené ocelí, litinou, zbraněmi. My tu jsme, ale už dlouho jsme nepotkali živého člověka. A přece. To je marné. Mechanismus nenajdu. Tady někde musí být dveře a za nimi schodiště. A co když si udělali jiný tajný vchod? Třeba... třeba... stropem. Co tenhle těžký lustr? Stačí vstáhnout ruku a lehce na něj dosáhneš. To přece musí mít nějaký účel. Tak nízko se lustry nezavěšují. Zkus to. Funguje to! Lustr pomalu klesá a ve stropě se objevuje otvor, z kterého se automaticky vysunuje lehký ocelový žebřík. Pojďme! Pozor. Jsme na konci cesty. Zbývá vstoupit do kruhové místnosti. Žádné dveře, tma. Jen z kulatého otvoru v podlaze vyzařuje oslnivé světlo. Skleněný kotouč vypouklý do tvaru čočky osvětluje místnost pod sebou.
Marceli. To je neuvěřitelné. Uprostřed místnosti pod nimi seděla v oslnivém světle lidská bytost, nesmírně zvětšená obrovskou čočkou a nehybná jako mramorová socha. Schulze. Mrtvý. Udušený. Zmrzlý po výbuchu své střely. Mamut, který zamrzl v ledovci. Přesně tak, Oktáve. I kolem něho je všechno zmrzlé. Ocelový král seděl u svého stolu a držel v ruce obří pero, velké jako kopí. Jak se to stalo? Podívej. Tam. Na stole. Po podlaze. Střepy. Vzpomeň si, co jsem říkal o jeho kysličníkových bombách. Ale je tam jenom sklo? Žádná ocel? Vnitřní obal nábojů je skaleného skla. To je 12x pevnější než obyčejné. Molekulární činnost tekutého kysličníku uhličitého nějak způsobila, že nádoba náhle praskla. Schulze znal tuhle vadu a chtěl ji odstranit. Jeho bomba pro francouzské město musela být dokonalá. Já si na tom zrovna pracoval, když vnitřní tlak způsobil výbuch. Kysličník uhličitý se rozlétl a změnil se v plyn. Přišlo to jako blesk. Píše. Psal. Ale co? Bylo by zajímavé dovědět se jeho poslední myšlenky. Rozbit čočku. Stali by se i z nás dvou takové mumie. Ovšem, tahle svítící čočka je vlastně zvětšovací sklo? A dá se s ní... Dá se s ní otáčet. Otáčet? Otáčet. Pohybem jde i světlo. Teď. Znáš jeho rukopis? Rozkaz BKRZ. Tu zkrátku neznám. Provést do 14 dnů chystanou výpravu proti FM. Bleskovou a tajnou. Učinit z FM mrtvé město. Nové Pompeje, které by budily hrůzu i obdiv světa. Mrtvoli dr S a MB. Marcela Bruckmana, znát tvé jméno. Vzal jsem mu přece dopis. Chci mít zde Schulz. Chybí E a jeho pověstná podpisová smyčka. Pojď pryč. Pryč, pryč, pryč. Zničíme to. Všechno zničíme, aby po Stahlstatu nezůstala ani stopa. Zničit tovární haly, stroje, domy. V tom to není, Oktáve. Ale vždyť si tu hrůzu tady prožil. Co jim chceš odpouštět? Ty stroje chrlili děla, šrapnely, bomby. Ty stroje umí dělat i jiné věci. Byl by to nesmysl je nič. A nesmysl je to, co říkáš. Tvůj otec bude souhlasit se mnou, Oktáve. Vrať se domů a všechno otci řekni. I to, s čím teď nesouhlasíš. Ty tu chceš zůstat? Musím. Teď právě dostává francouzské město svou průmyslovou základnu, chápeš? Moderní město bude mít svou moderní továrnu. A my dva jsme první, kdo to víme. Fantastické. Běž a pozdravuj Janu. V tomhle případě nejsem bohudík první, kdo to ví. A kdo je ten první? Ty. A druhý? Jana. A ten třetí? To místo si rezervuje pro sebe tvůj budoucí švagr. Ocelové město vstalo z mrtvých. Plány doktora Sarasina a Marcela Bruckmana se spojily. Spojily se i ruce Marcela a Jany. Co je zase tohle? Finále. Tahle kanonáda. Jsou výbuchy 10 000 zátek z lahví šampaňského. Celé francouzské město připíjí na Marcela a Janu. A my pošleme blahopřejný telegram z našeho století do roku 1879, kdy tohle všechno bylo sepsáno. Ale to přece není možné. U pana Berna je možné všechno.